Co ty provize pro ty agenty, jo? Protože Pogba, když loni přestupoval... Sako má hezký. Ne, to je dobrý, ale hele. Sako hezký. A všichni ví, kde bydlí ten chudák v tom Birminghamu. Nebo kam to, nebo v Brightonu. Hele, loni přestupoval Pogba. Poslouchej. Pogba loni, to byl poloviční přestup, ale byl to největší přestup všech dob. A jeho agent, tehdy Mino Raiola, za ten jeden přestup vyinkasoval provizi 750 milionů korun. Tak to se říká, že jo? No. Ale otázka, jak to je a taky, jako, kdy se k tomu transferu dostanete a k tomu hráčovi a co od toho očekáváte, jak na to dlouho čekáte, jo, a jestli z toho někdy třeba vůbec bude, jo, něco nebo nebude, protože... No a pak udělal ještě ten samý agent, do toho samého klubu udělal Ibrahimoviče. Jasně. A letos pro změnu Lukakua. Taky ten samý agent Raiola zase k Mourinhovi. A mě teď zajímá, jestli, a teď samozřejmě je to na tobě, jestli odkryješ nebo neodkryješ, ale to přece nahrává tomu, že ty agenti musí být propojení s těma trenérama. Proč mu neodsypat tomu trenérovi, aby koupil za takovýhle ranec, nebo přemluvil ten klub, aby ho koupil, ale když z toho jako můžou být pěkný peníze? Petře, to máš tak, že ten agent někdy má nějakou dohodu na nějakých procentech, třeba z transferové částky. Jo? A to má třeba podepsanou, já nevím, 4 roky naspátek. A to je v době, nebo říkat zrovna teda u Pogby, nebo tady u takovýhle hráče, ale když třeba máte hráče nějakého, který mu je 16 let, který podepisuje svoji první profesionální smlouvu, tak se dohodnete, že třeba do budoucna někdy budete mít těch 5% třeba. A ty si pak jako v průběhu teda tý kariéry toho hráče držíš a když je mu třeba někdy těch 25 a mu udělá ten pořádný přestup, tak to potom třeba vyinkasuješ. No. A spousta jich nevíde, tomu rozumím, jo. Ale tady konkrétně ten Raiola, jo, tak prostě ten svazek s tím Mourinhem mi přijde tak do očí bíjící. Teď mohl prodat Lukaku a jinam. A zase je to Manchester United, zase je to Mourinho. Určitě a zase je to tučná provize. Osobní vazby tam jsou, jo. Láďa lítá po celém světě za starou gardu Liverpoolu, takže zná ty lidi, potká se s nima, dá se s nima někde skleničku vína, zahrál se s nima nejenom třeba fotbal, cokoliv jiného, takže jako ty vazby tam jsou. Po tolika letech v té branži, jako s těmi lidma se potkáváš, takže... No a mají trenéři prachy od agentů? Ne, to za ne. Ty přestupy? To ne, ne, to ne. Já si pamatuju Euro 2000, to je dávno, Láďa tam byl, jak se vyčítalo Pepovi Chovancovi, že postavil Marka Jankulovského tehdy a potom Euro Jankulovský byl prodaný do Neapole. A pamatuju si to, že ho stavět nemusel, samozřejmě spousta spekulací, no, aby se zvýšila jeho cena a po euru. Jo, a samozřejmě teďka, jak to je opravdu, jestli to zaháčkování, ten vztah agent a trenér, jestli prostě nemůže fungovat. Mě by logika říkala jo. Jako ruku do ohně bych za to nedal. Já asi jako Láďa. Jako to je tak, že někdy třeba jsou situace, kdy vlastně dneska agent nezastupuje jenom hráče, ale zastupuje trenéry, že jo. No a pak je na něj tak napojený a teď ten trenér ho láme, říká jako prostě zařiď mi tohohle hráče, já ho chci za každou cenu. Mluv a lobuj u toho majitele toho klubu, lobuj u toho šéf skauta a tak dále, takže to je třeba naopak, je to třeba přání toho trenéra, toho hráče získat, jo, zblázni, ať na to dají ty peníze, jo, je to moje priorita na tom žebříčku těch posil, jo, a teď a ono to bývá i tak v těch klubech, že jako třeba v těch germánských klubech, že oni třeba než se odkryje to transferové okno, tak ale oni třeba plánují půl roku až rok dopředu, tak oni si řeknou, jaký pozice budou chtít posílit a kolik na to budou peněz. Protože už znají ty kontrakty, že ty televizní práva, znají kontrakty s těma společnostma a dalšíma, no tak oni ví přesně, kolik mají peněz a ten trenér pak s tím ředitelem se baví a říká, jestli dobře, my třeba na tu naši prioritu, což je útočník, třeba utratíme tyhle peníze a zkusíme za to najít toho hráče. A to se jim daří nebo nedaří. Tak potom třeba jdou jako na další alternativu a jsou kluby, které paralelně jednají třeba na různých místech, třeba ve světě s různýma klubama a hráčema a vidí, jak se co vyvíjí, jo, a pro koho ve finále šahnou nebo ne. Takže ono to je to hodně zajímavý. Nicméně vrátím se k tomuhle Neymarovi a k tomu vztahu těch trenérů a těch agentů. A těch hráčů je minimum takhle těch top. To znamená, že já si můžu představit... Já si můžu představit... Jak to dělá? Vlastně no, je tak dobrý v tom, nebo i ty hráči, on má takový jméno. On má svoje trhy, že jo. Vemte si, jako, tak on je jako Holanďan, Italo-Holanďan a tak dál. Má několik pasů, to znamená, on se pohybuje v nějaký zóně, která je tak, jak se křižuje, takže umí ty jazyky. No a mají svoje trhy. Jo, oni mají svoje trhy, ty lidi, takže tam jako najde si ty hráče a pak on je hodně agresivní,
nekompromisní a má svým způsobem trošku kontroverzní hráče, kterým nevadí trošku ty avantgardnosti a tak dále. No a tak on prostě potom je schopen jako jít proti těm klubům. Mm-hmm. No a může si to dovolit, protože má opravdu ty největší hvězdy a ať jak se zachová, tak ty kluby to ve finále nějakým způsobem akceptují nebo s ním hledají nějaký kompromis. Je pravda, ale v 96. na Euru jste byli takový žhavý zboží pro spoustu agentů a co jsme slyšeli, tak Dušan Uhrin musel agenty vyhánět z hotelu, že prostě se to kolem vás vířilo. Ty už jsi měl podepsáno. Já už jsem byl v pohodě. Já už jsem měl bohužel podepsáno. Takže ale bohužel podepsáno, no, to je pravda. Podepsáno, ale jo, tak samozřejmě tenkrát jsme tam hráli dobře, to znamená, že jsme byli mladí 22 let, takže to bylo relativně levný pořád z Čech, že jo, takže tam bylo agentů hodně, ale ještě k tomu Neymarovi, já si myslím, že to je hlavně otázka peněz. Hmm. Že to je, jako je to normální, že jo, co si budeme povídat, když někde hraješ a dostaneš o pětkrát tolik a při jeho penězích, co, tak to je to otázka peněz. Barcelona dostane svých 222 milionů, Paříž dostane Neymara, všichni jsou spokojení, hráč dostane skoro miliardu ročně. Proč ne? Jako, a Katar, jako, bude mít vylepšenou image? Já jsem taky, když jsem šel do Liverpoolu, třeba z Lencu do Liverpoolu, tak jsem šel hezký, táhla mě Premier League, Liverpool, no ale dostal jsem taky samozřejmě daleko víc peněz, takže všichni to děláme pro peníze, potom už je to tvoje zaměstnání, to je nesmysl tvrdit, že žádný přestup není o penězích. Jo? Všechno je o penězích. Teď to hrajeme, máme možnost 10-15 let. Trošku mi přijde divný to propojení s tou politickou sférou, pokud to tak je, že to zaplatí Katar. Zaplatí to nějaká země, která si potřebuje vylepšit image, protože teď po ní jdou ostatní sousední země, že to je doupě terorismu. Mimo jiné, Katar, že jo, má velký problémy na politické scéně a taky prostě se spekuluje, že tohle je jeden z kroků na to, aby vypadal líp ten Katar a navíc tam bude mistrovství světa, že 2022, no. Tak teď je otázka, jestli tady máme různý finanční fair play, aby prostě kluby se nezadlužovaly nezdravě a tak dále a pak do toho vstoupí takhle nějaká země a celý to jako zboří ten systém. To mi přijde. Oni nejdřív jednali divný s tím finančním fair play, že jo, se dohodli a pak už to bylo, no. Tak já si s tím nevidím jako nic zvláštního, mám pocit, že státy se takhle prostě chovají a podle mě od určitý úrovně už je to všechno. Všechno. Celý lidský chování, jenom biznis. Já říkám, že sport je silnější než politika. No. Že by třeba Česko takhle přišlo a zaplatilo Messiho třeba. No. To bychom mohli zkusit do Slávie. Do Slávie. Do Slávie. Ne, do Sparty, do Sparty. Abychom mohli Messiho posílat do Jihlavy. Přesně tak. Ať si ho všude užijou. Když už jsme za něj zacálovat, hraje pěkně všude. Kdybyste ho dali na hostování. No, zužovali byste krátce, tak by Messi vyšel třeba do Liberce, do Jihlavy. To je dobrý. Stát by to měl zaplatit a měla by se užít Ostrava, Brno. A tam by ten Messi běhal. Dobrý nápad. Vynikající nápad. Co tady vzniklo. Ale jak měl si pravdu, proč ten Neymar neřekne, že mu jde o prachy? Viď? On řekne, mně o peníze nejde, mně jde o sport. No, ale to přesně tak není. A odejde z Barcelony, kde má Messiho a Suárez a má šanci vyhrát. Nesmysl. Řekne to. Všechno je to ale tak, možná mu jde o sport v tom směru, že nechce být ve stínu Messiho, chce jednou vyhrát zlatý míč. Tak ať to řekne. Je už ten Messi. Na druhou stranu, co by jako, jak by to vypadalo, ten rozhovor, kdyby řekl, a proč jste přestoupil? No tak kvůli prachům. Měl to říct jako Šmíca. Podívejte se, tak je to normální biznis, jo, já se tím živím, takže tady mi dali víc, já jdu tam prostě tak. No to je jasný. To máme 92% fotbalistů, to je normální.